Nejstarší voličkou na Bruntálsku byla 95-letá paní Vlasta Míčková ze Starého Města. Do volební místnosti dorazila společně se svým synem, snachou a jednou z vnuček krátce po zahájení voleb. V pátek několik minut po 14. hodině. Paní Vlasta Míčková právě v době voleb oslavovala své 95-leté narozeniny. Poprvé volila v roce 1936. V té době byl nejnižší věk voličů 21 roků. Prezidentem byl tenkrát Edvard Beneš, první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk odešel na odpočinek několik měsíců před tehdejšími volbami v prosinci 1935. No, když mě bylo 21 roků, ne? Ještě tě můžu říct, že těch politických stran bylo málo, jenom asi 5, takže to nebylo žádný problém. Teď už je to velký problém najít. Paní Vlasta Míčková byla učitelka. Hodně četla, hrála ochotnické divadlo a mimo jiné dlouhá léta pracovala jako dobrovolná knihovnice. Většina starousedlíků ve Starém Městě jsou její bývalí žáci a ona si je dodnes pamatuje. K volbám chodí pravidelně. Ano, chodím pravidelně. Každý rok. Ale já si myslím, že je to povinnost, protože ty lidi se starají vlastně o nás a jestli jsou chytří anebo blbí, to už je věc jiná. Nejstarší volička dodnes sleduje dění doma i ve světě. Zajímá se o politickou situaci, čte noviny, poslouchá rozhlas a dívá se na televizi. Určitě sleduje a velmi pečlivě. Dívá pravidelně, televizní noviny sleduje pravidelně. Koho volila, paní Vlasta Míčková prozradit nechtěla. Své přesvědčení ale od mládí nezměnila a už mnoho let volí stále stejnou stranu. Ladislav Olejníček, RTA, Staré Město.